Vážení přátelé, krásný dobrý den, rodiče, dědečkové, babičky. Je právě 22. května 2015 a my se nacházíme na famózní exkluzivní odměnové akci pod záštitou našeho regionálního ředitele Václava Bláhy, společnost OVBL Finance, tým Profi FP. Vidíte, že všichni se zde snaží, někdo se snaží velmi aktivně, někdo bojuje, ano. Důležité je také si říci, že jsme tady se zástupci společnosti MetLife, čili jedné z největších pojišťoven na světě. Je to tak, pane Pechre? Ano, je to tak. Pojďte nám říct něco do kamery, jak jste se těšil na tuto odměnovou akci? Jsem se těšil. Je to moje první setkání s golfem a myslím, že na ně budu dlouho vzpomínat. Jak se vám líbí v kolektivu manažerů regionálního ředitelství pana Bláhy? Jste super tým, takový jako usměvavý, veselý, upřímný, je to tady vždycky fajn. Aha, dobře, děkujeme. Pane Pechre, děkujeme za tuto akci. Tak, pane Žabko, Míro, pojď do toho. To je ono a vidíte, že míček letí kilometry, až ho nevidíme. Podíváme se ještě, jak probíhá, jak se soustředí na driveu i nejlepší finanční poradkyně za poslední měsíce, Pavlínka Králová. Tak, Pavlínko, pověz nám, jak se ti líbí na této akci. Líbí, ale nejde mi to. Tak, ukaž nám to. To radši ani ne. Tak a viděli jste to, míček letí daleko, až ho nevidíme. S pozdravem a sportu zdar, především golfu zvlášť, nashledanou.